Dobrý den, vítám vás u druhého z našich dnešních videí na téma vydávání nových poštovních známek České republiky. Druhou emisí, kterou si představíme, je emise poštovní uniformy, což je vlastně vydávaná poštovní známka nominální hodnoty B, a ta bude vydávána ve známkovém sešitku, který bude obsahovat 10 kusů samolepících poštovních známek. I druhá emise poštovních známek s názvem poštovní uniformy bude mít charakter výplatní poštovní známky a nominální hodnota poštovní známky je daná písmenem B, což tedy v den vydání reprezentuje 19 korun. Katalogové označení této známky je 1060 a tato známka ji nebude možno koupit samostatně, protože je vydávána ve formě známkového sešitku, který, pokud se podíváme na další obrázek, obsahuje 10 poštovních známek hodnoty B, čili prodejní cena v den vydání celého známkového sešitku bude 190 korun. A vlastně na přední straně obalu jsou opět tedy poštovní uniformy z 19. nebo 18. a přelomu 19. století. A samotným tématem vlastní známky s označením B je tedy jízdní posel. Co je určitou zajímavostí, celkový náklad nebo první náklad, jelikož se jedná o výplatní poštovní známky, které je možno průběžně dotiskovat, tak známky jsou tištěny offsetem v nákladu 200 000 kusů známkových sešítků ke dni vydání. Tedy tyto sešítky by měly být k dispozici na většině pošt v České republice. Určitou zajímavostí, pokud se podíváme tady do spodní části, do prostřed známkového sešítku, kde jsou tedy jednotlivé známky, je opět pole takzvaného sudoku, podle kterého vlastně zjistíme, že tento známkový sešítek je tištěn v tiskovém archu, který obsahuje 6 kusů známkových sešítků, čili i zde je možno podle toho bude nebo bude možno zakoupit celkem 6 známkových sešítků s různou pozicí takzvaného sudoku, čili pro sběratele to bude znamenat 190 korun krát 6, z čehož patrně asi mít radost nebudou. Čili toto je druhé vydání poštovních známek. Děkuji za pozornost.